Zlato, tvoje zlato. Dobře. Ty jsi vyhrál, jo? No, tak dobře. Vem si to, ne? Nádivo. To by bylo, aha, nekecej. Mistře, No, buď zdrav. strašně rád tě vidím. Buď zdrav. Prosím tě, zachraň mě. Co bys potřeboval? Odnes tuto knihu princezně. Ukaž. Vím, že to pro mě uděláš za levno. No jo. Ale tohle je písmo kacířské. S tímhle, kdyby chytli i tebe, tak bys nevyváznul zrovna lehce. A to ty Ale nechtěj mě bože moc nechodíš. Nechtěj mě bože bračit. Určitě To chceš nějaký. není, Určitě pozor, chceš. pozor. Tady tohle. To o penězích není. Podívej. Lesy v pořádku. Hlavní cesty hlídané. S tímhle, když mě najdou, budu muset podplácet. Tady to si poradíš i bez mincí. Těch prvních dvou jo, u vesnic, ale jak se blížíš městu, už to nepůjde. Budu potřebovat aspoň ty 2 zlatky na hlavní cesty. A nezapomínej, že stejně budu muset jít po vedlejších. A tam je co? Lapkové. Samozřejmě, že si poradím. Já vždycky. Konec konců. Ale někomu pustit žilou, aniž by za to nekáplo ani zlato, to je prostě nelidské. To budou 3 zlatky minimum. Že si to ty. Proč mi to děláš? Že si to ty. No tak nastav tu ruku. Tak, výborně, výborně. No, ale teďka ta poslední věc. Jak moc dobře víš? Princezna má takového otravného strážného. No, myslíš tohleto, s tím si poradíš, ne? Co se šermu týče, je to lemra. Beze zbraně bych ho složil. Vidličkou bych mu ublížil. Ale jazyk má takový, že mu i princezna naslouchá. Naštěstí tohle Už nechtěj další zlato. mu ho rozváže. Teď sama málo. Stačí No tak jednu, ale už si vydejme cestu. jednu? Dobře. V tom případě ale se musím zeptat, potřebuju něco k jídlu na tu cestu. Já na to totiž mít nebudu. Dal bych to radši jít teda, no, ale... Jí? Utahal si jednou, utaháš ji po druhé. Tak se měj. Děkuji ti.
viděla jsem tu knihu. Ty, tam do lesa. Hned! Pořád mi to dělá kaňky. Soustřeď se a méně tlač. Něco málo? Ano, málo. O mrtvé ženě? Výborně. A pro dnešek už stačí? Tak dobře. Zara něco málo o mrtvé ženě slyšel, ale chybí mu dostatek dílků, aby tuhle skládačku rozluštil a také mohl nějakým způsobem zkusit julerně rozmluvit vstup do města.